Dámy a pánové, v Praze vzniká nová televizní stanice s celoplošným vysíláním. A já vám tu čest vám dnes představit jejího prezidenta a generálního ředitele, pana Zdenka Izera. Dobrý večer. A generálního tajemníka, pana Marka Dobronínského. Dobrý večer. Jenom takový, jak se v televizi říká, nenaaranžovaný rozhovor. Vy jste nám jméno stanice zatajili, no tak já si myslím, to bude asi váš největší trumf. Ale mohli byste nám, pánové, prozradit náplň, koncepci, již máte jasnou? No jistě. No tak samozřejmě naše programová koncepce... Včetně zpráv je připravena na 5 let dopředu. Reklamou rozhodně nebudeme přerušovat večerní pořady. Ať už reklamou přímou, nebo reklamou skrytou. Gastro, to nejlepší na chřipku. Reklamy musíme zařadit, ale pouze na speciální přání autora. Já bych vás požádal, já nevím, jestli můžete vyplnit mé přání. Byli byste schopni nám předvést konkrétní programovou náplň jednoho večera? Jistě, že. Prosím. Začneme s zpravodajstvím o počasí. Dobrý večer vám ani přát nebudu, vážení diváci, protože vyhlídky na zítřejší den nejsou nikterak růžové. Nejprve si prohlédneme pohyblivé obrázky z naší geostacionární družice, které ovšem nebudou úplné, protože družice pod vlivem špatných povětrnostních podmínek nad naším územím ve 3.15 spadla nedaleko Chrudimi. Na prvním záběru z družice vidíme 2 nádherná tornada, která v současné době řadí v západních Čechách, podporované mohutnou oblačností, takže můžeme čekat nejen srážky dešťové, ale i vlakové a řadu dalších dopravních tragédií. Na druhém obrázku geostacionární družice je krásně vidět pas vysoké radiace, který po zemětřesení v Dukovanech přechází přes naše území a ovlivní počasí u nás, zejména v nočních hodinách. Jaké budou teploty? V nočních hodinách teploty klesnou na minus 80, při vyjasnění minus 120 stupňů Celsia. Ovšem, toto není stav trvalý, to je stav přechodný. V ranních hodinách očekávané teploty plus 50 stupňů. Jediné nebezpečí hrozí v horských oblastech, to už ukazuje i náš sněhuleček, špindlereček. A to pádem strašlivých lavin, které likviduje v současné době města a vesnice v horských oblastech. A v nížinách na celém území potom příšerné zaplavy. Já vám přeji příjemné vykročení do nového dne a s některými z vás zítra nashledanou. Pro náročného diváka a příznivce tvrdé muziky je připraven záznam z koncertu Ladislav Křížek live.
Pro náročného televizního diváka je v 21 hodin a 30 minut připraven film z produkce redakce zahraničního vysílání. Je to jeden ze skvostů slovenské tvorby. Jaj, Boha, Máriu. Svině stará škaredá. Uvidíme film Juraje Jakubiska Tisícročná včela. Pro ještě náročnějšího televizního diváka je připraven večírek se Sagvanem Tofim. Reklama. Jsme v bratislavskom supermarkete. Pýtame sa nakupujúcich, aké žuvačky žuvajú. Čo ja viem, bez cukru. A čo vám na nich najväčšmi vadí? No, čo skoro sa vyžijú, strácajú chuť rýchlo. A vyskúšali ste už našu novú slovenskú žuvačku Bazmek? Nepoznám. Nech sa páči, ochutnajte. Tak čo, chutí? Čo? V poriadku, nič necítite. Žuvačka Bazmek nemôže stratiť chuť, lebo nikdy žiadnu nemala. A nyní velice krátce ze sportu. Na střelecké revue v Madridu velice příjemně překvapili naši sportovní střelci. Z nichž nejúspěšnějším byl skýtař Bohumil Snajper, který přivezl jednu zlatou medaili, dvě stříbrné, pět bronzových a 13 broků v zádech. Pro ty z vás, kteří jste vydrželi u televizních obrazovek až do této velice pozdní noční hodiny, je připraven Šalom. Bonsoir, mademoiselle Paris, bonsoir.
Jesus.